Gruzie je 3milionová kavkazská republika, která se v posledních pár letech zmítá ve vlnách nepokojů a protestů. Důvodem jsou autoritářské zákony a napojení vlády na Rusko. Vládu Gruzie stínově vede oligarcha Bidzina Ivanišvili, který svoje jmění viděl v postsovětském Rusku a dodnes je na ruské oligarchy prokazatelně napojený. Přitom Rusko okupuje 20% území Gruzie. V roce 2008 si Gruzínci odhlasovali vstup do NATO. Rusko pár měsíců potom napadlo Gruzii a po 5denní rusko-gruzínské válce Rusové rozšířili území etnických separatistů, kde následně vybudovali své vojenské základny, čímž zabránili Gruzii do NATO vstoupit. Gruzínský sen, strana oligarchy Ivanišviliho, se dostala k moci v roce 2012, když vystřídala efektivního, ale autoritářského a skorumpovaného prezidenta Michaila Saakašviliho. Gruzínský sen začínal jako prozápadní a proevropská strana. Opak se teď stává pravdou. Kolem roku 2022 gruzínský sen nabral absolutně opačný směr. Od Ivanišviliho začaly být slyšet výroky o globální straně války Západu, která může jak za válku na Ukrajině, tak za válku v Gruzii. Gruzínský sen napsal na seznam hledaných celou gruzínskou legii bojující na Ukrajině. To je 300 bojovníků. Uplatnil zákony diskriminující LGBT, přičemž Gruzie je velmi křesťanská země, kde poslední Pride byl rozdrcený křesťansko-konzervativními skupinami. Nechal klíčové sektory gruzínského průmyslu skoupit ruskými podnikateli a nechal schválit zákon o transparentnosti zahraničního vlivu. Zákon, který nutí neziskové organizace a média, které dostávají část financování ze zahraničí, zaregistrovat se jako zahraniční agenti. Ten stejný zákon se v roce 2012 uplatnil v Rusku, kde byl postupným rozšiřováním využit na to, aby omezil a zničil neziskové organizace, média a aktivisty. A nedávno poté lídři gruzínského snu rovnou řekli, že po volbách zakážou opozici. Hlavní a bývalý rival Bidziny Ivanišviliho, Michail Saakašvili, je teď ve vězení z důvodu zneužití moci. Ale jeho strana, Jednotné národní hnutí, je druhá v průzkumech hned po gruzínském snu. Ivanišvili tak ví, že jestli prohraje volby kvůli své vlastní korupci a gruzínskému zaujatému systému soudnictví, půjde do vězení on. Proto nechce a nemůže prohrát. Můžeme jen doufat a pomáhat Gruzíncům, aby si demokracie udrželi.